Žehnáním lednickému prameni byly zahájeny májové slavnosti v Lednici a vlastně i lázeňská sezóna. Za zvuku bubnů skupiny Drum Bands Oslavan se celý průvod přesunul k amfiteátru, kde významné osobnosti Lednice přípitkem a proslovem přivítali návštěvníky. Kolikáté májové slavnosti se konají a kdo je pořádá? Máme tady letos 15. výročí vzniku lázní Lednice, takže je to 15. slavnost, i když ve skutečnosti ne, protože předchozí dva ročníky se nemohli z důvodu omezení konat vůbec, takže z tohohle pohledu jsou to vlastně 13., ale lázně zde stojí 15 let, takže jsou to 15. slavnosti a hlavními pořadateli jsou Lázně Lednice, hotel Perla, je to spa resort Lednice a samozřejmě obec Lednice, která je nedílnou součástí celé téhle akce. Jakou předpokládáte účast? Vzhledem k tomu, co tady vidím, tak si myslím, že bude krásná. Počítám, že tak 500-600 lidí tady určitě bude, možná i více. A doufám, že to počasí vydrží celý den a že se bude lidem na slavnostech líbit. Jak velký je organizační tým? Organizační tým, ten nejdůležitější, ten nejužší, se skládá ze tří lidí. Jsou to dvě děvčata z týmu Lázní hotelu Perla a jeden člověk z hotelu Spa Resort. Já bych jim chtěla za Lázně Lednice a vůbec poděkovat, protože bez nich by tady tahle akce se nekonala, nebyla by taková, jaká je, a jako patří jim obrovský dík, protože jsou to nejdůležitější osoby tady této slavnosti. Program byl opravdu bohatý. Kromě zmiňovaného drumbandu z Oslavan vystoupili také děti z mateřské školy v Lednici, spolek elegantních dam, Jazz Petit, divadlo Parnas a hudební skupina Colores. Kolonádu zdobily stánky s ručně vyráběnými domácími výtvory a také veteráni. Podobné akce jsou pro obec Lednice velmi významné a zvou hosty také do lázní. Co je však největším tahákem obou lázeňských resortů? Jakou specialitu mají lázně v Lednici? Já si myslím, že ta specialita je opravdu na světové úrovni a je to především mořská voda, kterou těžíme v hloubce 1,2 km a dá se přirovnat svým rozborem k vodě jaderské, což jaderská voda obsahuje, po rudé moři obsahuje nejvíc soli. Ale další prioritou této vody je, že obsahuje třikrát víc jodu než standardní mořská voda. Takže ty pobyty jsou tam velice zajímavé, jak u nás v Lázni z Parizov Lednice, tak v Lázních Perla. Máme tam spoustu pozitivních výsledků. Dámy nemohly přijít do jiného stavu a strávili u nás měsíc a potom znovu měsíc a do jiného stavu přišli. Jaké novinky Lázeňský dům Perla chystá? No, novinek bude snad vícero, ale letos zase znovu zavádíme ošetření kosmetické, takže doufáme, že se nám to podaří. Spolupracujeme se společností Žernety, která navíc dnešní den zajišťuje také ošetření rukou v Lázeňském domě Perla, kde probíhá den otevřených dveří. Na co konkrétně jste se těšil při letošních májových slavnostech? Tak je to určitě setkání ze spousty přátel, které tady jsou. Jsou tady samozřejmě z Lednice, z Brna i z Prahy a náš cíl také bylo pana starosty přesvědčit, aby se zúčastnil ještě dalšího období, ale zatím se to moc nedaří, takže věříme tomu, že se stane zázrak a do této pozice znovu nastoupí. Kulturní akce v Lednici jsou nedílnou součástí místního života. Lákají hosty ze všech koutů republiky a jsou velmi důležité pro turistickou popularitu. Přesně to popsal pan starosta Libor Kabát. Musíme podporovat akce v Lednici, kultura je důležitá, my jsme vždycky měli důvod podporovat akce kulturní, protože sem jezdí hodně turistů a ti samozřejmě také očekávají příslušně tomuto místu nějakou zábavu. No a tím, že jsme rozšířili obec ještě o jednu takovou příležitost, což jsou vlastně lázně, které můžeme říci, že už zde dlouhodobě fungují, tak je to pro nás další závazek, jak hostům lázeňským a samozřejmě těm, kteří přijedou do Lednice, do penzionu, proč něco nabídnout navíc ještě. Jakou další akci chystáte? Tak já doufám, že se nám v letošním roce podaří zrealizovat i lázeňské vinobraní, které bývá v září, na podzim a necháme se překvapit, co se v tom období uděje a jaká ta slavnost bude. Dovolte mi samozřejmě na další lázeňské akce vás pozvat. Budeme moc rádi, pokud se zavítáte do Lázeňského domu, buď teda na ty naše slavnosti, anebo i kdykoliv jindy, jen tak na odpočinek, na procedury.